Milovníci vína mají svůj svatostánek, ten vznikl v Litoměřicích v prostorách zrekonstruovaného gotického hradu. Díky projektu Svatostánek českého vinařství byla vybudována expozice s interaktivními doplňky, jež odhaluje historii tohoto řemesla. To expozice je nazvaná Cesta za vínem a je rozdělená do dvou částí. V první části se návštěvníci dozvědí více o pěstování a výrobě vína i o historii českého vinařství, včetně osobností, jež se zasadili o rozvoj tohoto řemesla v zemi. Toto je Rudolf II. Za období jeho vlády byla plocha vinic úplně v podstatě největší, bylo to 1000 hektarů. V současné době se obhospodářovává zhruba 630 hektarů. Svatostánek má zároveň sloužit také jako archiv regionálních vín s možností degustace. Druhou částí expozice českého vinařství je galerie na ochozu nad kongresovým sálem. V této části se zabýváme jednotlivými vinařskými regiony. Je tu prezentována Litoměřická podoblast vinařská a Mělnická podoblast vinařská. Ovšem rekonstrukce hradu neměla přispět jen k prezentaci regionálních vín. Celý projekt Svatostánek českého vinařství není zaměřený pouze na vinařskou tématiku, ale má za úkol rozvíjet kongresovou turistiku v regionu. K tomu je určený i tento jednací sál. Zrekonstruované prostory nabízejí široké možnosti pro pořádání kulturních a společenských akcí a zahrnují i výstavu mapující pestrou historii hradu. K dispozici je hostům rovněž stylová vinárna či salonek v bývalé hradní kapli. Nově instalovaný výtah pak zajišťuje bezbariérovost objektu. Celý tento projekt a rekonstrukce gotického hradu byla financována ve spolupráci Evropské unie s městem Litoměřice. Celý projekt stál 168 milionů. Na této částce se 137 miliony podílela Evropská unie prostřednictvím regionálního operačního programu Severozápad.